Smyslem programu přátelských návštěv je to, aby ti aktivní seniori byli v nějakých přátelských dvojicích s lidmi, kteří nikoho nemají. Dáváme dohromady dvojice na základě jejich zálib, preferencí, ale i vlastností, i toho, jací jsou a co se třeba představují od toho setkávání. My si dáváme hodně záležet na tom, aby ty dvojice si sedly a fungovaly od samého začátku. A napravujeme si, co je novýho, ty drby, že jo, a tak dále. Ten člověk to potřebuje. On potřebuje pomoc. Potřebuje si někomu postěžovat, nebo ponadávat na někoho. I to má svůj účel. No, tak si myslím, že pro ty osamělí lidi je to velkým přínosem. Úplně největším problémem seniorů je samota. Ne ta samota fyzická, protože spousta lidí je rádo samo, ale ta samota ve smyslu osamělosti, že ty lidi se cítí nikým nemilovaní, nemá o ně nikdo zájem. Někdy jsem tady tu hodinu a půl, někdy dvě, někdy mi to ujede, tak tady ještě zůstanu. Že je to nejlepší, co můžu mít, no. Zvlášť ve stáří se člověk cítí sám, tak potřebuje něco takového, že jo.